Vážené dámy, vážení pánové, vážení přátelé, současná hospodářská situace v našem státě je více než katastrofální. A ne vlivem nějaké krize za výroby či vlivem přírodní katastrofy, ale záměrným chováním elit, které chtějí ovládnout obyvatele planety. Bylo to tady krásně naznačeno, je to potřeba opakovat, aby jsme si to uvědomili. Naše hospodářsky negramotná vláda svým lokajským přístupem k anglosaským vůdcům nás vede k ožebračování obyvatelstva a mediální živou masáží se snaží ohlupovat národ a přimět ho k poslušnosti a hlavně k primitivnímu myšlení. Ukázkou byla diskuze ministra financí u paní Tománkové na Primě v neděli k takzvanému balíčku, který má v uvozovkách zlepšit hospodářskou situaci státu, to je snížit deficit státního účtu. Ministr financí jednoznačně prokázal absolutní neznalost fungování státu. Prohlásil, nebude si snad půjčovat na dotace velkých podniků a zadlužovat stát. Bohužel zapomněl na řadu věcí, že jsme v jednotném prostoru Evropské unie a máme polovinu dotací přes Unii a máme jenom čtvrtinu podpor, které jsou z národních zdrojů. Pan ministr si vůbec neuvědomil zásadní věc. Když podniky nebudou schopny konkurovat, budou samozřejmě svou výrobu snižovat a pan ministr financí nebude mít žádné daně, nebude mít daně z příjmu, nebude mít daně sociální, zdravotní, nebude mít DPHčko a další věci. Je vidět, že pan ministr financí na tom místě nemá co dělat. Korunu tomu nasadila paní Tománková otázkou do diváku. Potřebuje Madeta 17 milionů dotací, když vykazuje 247 milionů zisku? Ale už neřekla, že Madeta produkuje zboží za 7 miliard korun. Takže ten zisk, který se zdá velký, je 3,5% na stovku výkonu. Který podnik jiného charakteru by za tyto podmínky dělal? Kolik musí taková firma, která dělá 7 miliard obratu, kolik musí investovat, aby stačila konkurovat a zajistila ekonomický rozvoj? Vidíte, jak se tam může sednout dáma, která je v podstatě ekonomicky negramot a mystifikuje národ a snaží se ho nastavit a vlastně postavit proti těm, kteří něco vyrábějí a jsou každý den 12-14 hodin v práci, aby ty firmy udržely při dnešních podmínkách s energií, ale tady bude o nich mluveno. Všichni dobře víme, že základní faktory přežití jsou voda, energie a potraviny. Už to tady bylo také řečeno. Všechny tyto faktory jsou záměrně negativně ovlivňovány jejich nedostatku a tím k poslušnosti obyvatelů naší země. Vláda hledá viníky zdražování potravin a vysoké inflace u zemědělců a potravinářů a záměrně lže a mlží, aby zmátla naše obyvatelstvo. Jaká je pravda? Růst energií za rok 2022 v České republice byl 61,8%. Ve Spolkové republice Německo 2,6% nárůst. V Polsku 3,4%, v Rakousku 1,5%, v Maďarsku 0,9% a na Slovensku 7,7%. Vedle přímé spotřeby energie při výrobě potravin rostou i ceny všech dalších vstupů. Pro vaše informaci, kdo nejste ze zemědělství, průmyslová hnojiva stoupla v roce 2022 o 300 až 400%.
směsi pro výkrm vepřového a kuřat o 70 až 90 % komponenty, jako je soja o 57 % olej o 90 % růst vstupu byl tak velký, že řada podniků s živočišnou výrobou snižovala výrobu, aby nezbankrotovala. Příklady toho vývoje. Prasnice, měli jsme před rokem 80 tisíc, dneska máme 70 tisíc. Statistický úřad vykázal pokles 14,2%. U výkonu drůbeže pokles 8%. Zemědělci a potravináři svou produkci omezují. Dneska jsem to tady slyšel aspoň třikrát od lidí, kteří na tom venku žijí. Omezuje, protože je ztrátová ta výroba. Ne proto, jak to říká pan Prouza, představitel vlády ve svých lžích, že si kapsujou, ty, kdo vyrábí, si kapsujou z těchto z dotací a z činností. To je všechno mystifikace obyvatelstva, aby odvrátila pozornost od vysokých marží v malou obchodě. V rostlinné výrobě dochází k likvidaci letošním roku 1500 hektarů sadů. Stagnace výroby zeleniny. Zde je soběstačnost pouze 25%, takže zeleninu ze 75% jíte ze zahraničí a nevíte, kde byla pěstována, na jakých polích, jestli tam byly těžké kovy, nebyly tam těžké kovy a tak dál, čím stříkají a podobně. Podpory u nás nesměřují těm, kteří dávají jídlo na stůl, ale těm, kteří nic neprodukují, neplatí žádné daně a žijí pouze z podpor. Obdobná situace je v potravinářském průmyslu. S růstem energií, který se uvedl, rostou všechny další vstupy. Ceny obalu 60-80%, ceny strojů 50-60%, ceny služeb 50-60%, ceny staveb dneska, rozpočtové náklady, jsou o 60-100% vyšší. Úroky. Měli jsme 1,3% v roce 2021 a začátek 2022. Máme 8,5%, to je 638%. Nesmyslné zvýšené úroky u podniku zastaví naši konkurenceschopnost a hlavně technický rozvoj a inovace. Krize nevznikla na výrobě, jak jsem tak řekl, ale byla vyvolána uměle. První důvodem byly emisní povolenky. Dále pak obchodování s elektrickou energií přes srbskou burzu, dále pak přerušení dodávek zemního plynu, který nahradil LNG, který je podstatně dražší a ničí podstatně více přírodu při jeho těžení, ale to tady řeknou odborníci, o tom já nebudu dál mluvit, jenom chci ukázat, jak se to dotýká té výroby potravin. Jak je možné vyrábět lacino, když všechny stupy rostou v desítkách až stovkách procent. Tyto nesmysly káží rádoby odborníci, kteří nemají nejmenší ponětí, jak výroby probíhají a obyvatelstvu lžou, dehonestují producenty, kteří dávají jídlo na stůl. Vývoj zemědělství a potravinářství v Evropě je v situaci velmi složitý, protože nesmyslný Green Deal, dneska tady ještě o tom nebylo mluveno, ale můžeme se k tomu pak dostat a můžu vám k tomu říct, ale nechci teďka to zdržovat. Vepřové maso, pokles v Německu 16-17%, Belgie pokles 18%, Francie pokles 10%, Dánsko pokles 18%, Španělsko 8%. Od koho budeme kupovat potraviny? Z Jižní Ameriky, kde plošně používají antibiotika. To znamená, pak jsou obrovské problémy u dětí, když použijou antibiotika, nezabírají. Používají se růstové hormony, hlavně u drůbeže. Všechna soja a všechna kukurice GMO. Je potřeba si říct, jestli chceme GMO nebo nechceme. Máme tady zakázaný zatím, ale je potřeba o tom diskutovat a hlavně o tom mluvit odborně, a ne říct, že to je GMO je všechno špatný. Já neříkám, že to je špatný, ale měli jsme si dát jasný podmínky. A co uhlíková stopa? Co vykácené pralesy? Vemte si, než se dostanou potraviny z Argentiny, z Brazílie k nám, kolik lodí musí přijet, kolik těch lodí vyprodukuje škodlivin.
Vůbec nikdo o tom nemluví. Není to o tom, o čem mluví. Je to o tom omezit a redukovat obyvatelstvo, tak, jak tady mluvil pan profesor. Mléko v Evropě. Každý den končí 1000 menších farem, hlavně zaměřených na mléko. Každý den. Důvody. Nedostatek pracovní síly, redukce tvorby metanu, zkrátka hlouposti. Podívejte se na informace z Holandska, podívejte se na informace z Belgie. Je to tragédie. Vajíčka. Rušení klecových chovů. Úplný nesmysl. V podstatě ty nosnice, které byly v klecích, ty na to byly vychovaný, ty jsou v takovém pohodě, kdo to zná, kdo u toho žije a kdo u toho pracuje, tak takovou kravinu nemůže vysvětlovat, že ty zvířata jsou stresované. Naopak, ztráty v klecích jsou 3%, ztráty slepic, uhyny. Ztráty těch, kteří jsou na podestýlce, mají 8% a ztráty, které běhají venku, 12 až 15%. Všechno je úplně jinak. Všechno jsou hlouposti, které čím nás tady krmějí. Zavádíme chovy z výběhy. Přijde ptačí chřipka a máme konec. Pojďte se na vajíčka, tamhle je u Tachova. 750 tisíc se muselo utratit drůbeže a to je 18% naší spotřeby. Takže vozíme teďka ze zahraničí. Jak řetězce říkali, že nebudou brát vejce, které budou v schovu, tak v tomto týdnu zrovna udělali poptávku na to, aby jsme dodávali vejce z klecí. Můžeme dodávat, už jsme je zrušili. Takže situace je záměr, ta situace, která tady. A je potřeba si to všechno dát dohromady. Při naší vysoké ceně energií u nás i v Evropské unii se omezuje hlavně výroba zeleniny v rostlinné výrobě. A samozřejmě porostou ceny a bude chybět sortiment u zeleniny. Pokud se rapidně nesníží ceny plynu a neskončí lipská burza, nelze očekávat viditelný pokles cen v potravinářské produkci. Děkuji za pozornost.